Strana 30, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Pojďme se do toho pustit. V 9 hodin 30 minut se vydají na cestu motocykl, automobil a cyklista. Průměrná rychlost motocyklu je 70 km za hodinu, automobilu 50 km za hodinu a cyklisty 15 km za hodinu. Tak já si z tohohle základního zadání slovní úlohy něco vypíšu. Ty nejdůležitější informace. Tak oni vyjeli v 9 hodin 30 minut, to je 9:30, takhle zapsáno. A nebo klidně to zapíšeme takhle. 9 hodin 30, to už je jedno. Tak a teďka jede M jako motocykl, A jako automobil, C jako cyklista a teďka ty průměrné rychlosti. 70 km za hodinu u motocyklu, km za hodinu u automobilu 50 km v hodině za hodinu a u cyklisty 15 kilometrů za hodinu ujede. Tak, a jdeme do úlohy A. Okolik kilometrů více než cyklista bude mít v 15 hodin 30 minut ujeto motocykl. Aha, takže cyklista mě bude zajímat víc. A ještě motocykl mě bude zajímat. A teďka jejich. Cesta skončí v 15 hodin 30 minut. Tak pozor, tohle si trošku znázorním. Tady je taková časová linka. V 9 hodin 30 minut vyjeli a dorazili v 15 hodin 30 minut. Kolik hodin vlastně jeli? 15 bez 9 rovná se 6. Takže. Já si to takhle rozdělím na šest částí a teď udělám takový, takovou kontrolu. Za hodinu bude 10.30, za další hodinu bude 11.30, za další 12.30, za 13.30, 14.30. Jo, opravdu jedou 6 hodin. Takže pozor. Za jednu hodinu motorka ujede 70 km, takže za 6 hodin to bude 6x více, 6x70 rovná se 420, takže motocykl ujede za těch 6 hodin 420 km a tady mě automobil mě nezajímá, zajímá mě cyklista,

okolik více než cyklista bude mít moto? Takže abych zjistil, okolik více bude mít, tak to mezi sebou odečtu. 420 minus 90 rovná se bez 20, bez 70, 330 kilometrů. Tak, tady nemůžu dopsat kilometry, protože bych je musel mít všude. Takže to jenom doříkávám a dívám se na řešení. Motocykl bude mít na je o 330 km více než cyklista. Tak tohle byla trošku na úvahu složitější slovní úloha, tak se do toho B pustíme na dalším videu.